Jak ty vzpomínáš na tu Děkuji. dobu su, superstar? Všelijak. to jako Bylo Nejsou to samý pozitivní ne, ne. jako vzpomínky, všechno krásný duha a jednorožce? Tak jakob, ne, já jsem měla obrovský strach vůbec jako z těch lidí, tam bylo strašně moc lidí všude, <laughs> jako nějakých neznámých. Já vůbec se, když si vybavím třeba takový uh, okamžik, kdy jsme byli teda, já jsem měla číslo tři tisíce něco, takže jsem šla potom jako teda nějaký čas na řadu. Teď jsme tam byli s tátou a s a přicházela k nám kamera a my jsme se takhle jako jemně šoupali jako za sloup, abychom nemuseli nic říkat. Takže tady v tom duchu já jsem prožila celý ten začátek, než jsem, já jsem byla hrozně vystrašená, nebo vůbec jsem jako nevěděla vlastně, proč to dělám, nebo proč tam jsem, že chci jako zpívat. V momentě, kdy jsem zpívala, tak to bylo dobrý, opět. Ale jít do takového světa, Vůbec jsem nevěděla, co mě čeká. Potom mě to začalo bavit, když uh, uh, jsme tak jako měli ty různé zadání a úkoly se prostě během týdne naučit uh, několik těch písní. A živý koncerty potom. No a byly to vlastně živý vystoupení, takže to jako mě těšilo. Byla tam potom i živá kapela a tak. A potom tak samozřejmě nějaké hodnocení, ale to jako v, to už mi bylo, to jsem jako to byla v klidu. Mm -hmm. Tam spíš jako vystoupit nebo se to dobře naučit. Byly to většinou anglické písně ještě ke všemu, takže což já vždycky budu radši zpívat i český písně. No a tak, no. Takže na to vzpomínám jako všeli, bylo to hrozně intenzivní období, je tam mnoho faktorů, které mě ovlivňují možná dodnes a vím, že jsem tam odcházela s takovým zvláštním, jako s takovou obavou, že jsem nevěděla, do čeho teda vstupuju, když jsem vyhrála a hrozně jsem si přála, abych si to jako uhlídala to svoje. A tak jsme si to jako takhle řekli s tím Brácho a vlastně tak dopadlo. Mm -hmm. Chtěla jsi vyhrát? Bylo pro tebe, <laughs> měla jsi radost vždycky z toho, když jsi vyhrála? Nebo to prostě jo. tebe půl a ty se jenom koukala? Co ne, jsi jasně, že jsem měla radost. když, jsem někam, to jo. když jsem postoupila vždycky, tak jako jsem měla z toho radost upřímnou, upřímnou, upřímnou přirozenou. Mm -hmm. Potkává, potkáváte se s někým ještě jako z té doby, nebo jste v kontaktu, nebo kamarádíte se třeba, mm -mm. myslím, i s porodcema, nebo s lidma, co tam byli s tebou? Úplně ne, tak jako tu a tam se třeba potkáme na nějaký akci s někým, Jasně, koho já. si pamatuju z té doby, nebo s kým jsem tam byla, ale, anebo i z řad jako jiných, jakože že tu a tam jsme se potkali s nějakýma soutěžícími z těch dalších řad, ale já už jsem potom v nich neměla takový přehled. Já už jsem, já jsem jako vlastně po té soutěži, když jsem z toho vyšla, tak jsem měla tolik jako práce, tolik povinností, které jsem jako chtěla rychle udělat, abych se co nejdřív postavila na ty svoje vlastní nohy, že jsem to úplně jako vypustila, už jsem to moc nesledovala. Ty jsi to už dneska naznačovala, že tam byla součástí té výhry nějaká smlouva, že jo? Což bylo zajímavé, že oni to prodávali v televizi jako, že je to vlastně super věc, že výherce Superstar dostane tady exkluzivní smlouvu na exkluzivní spolupráci. A bylo to ve výsledku exkluzivní a tak super, jak se to prezentovalo? Jde o to, co kdo z toho uměl jako vytěžit. To si myslím, že je to zásadní, že vlastně oni mám, já si nepamatuju přesně ty podmínky, ale vím, že platili tu desku, vím, že jako měli ty náklady a to všechno, na což já bych jako asi 16-letá holka co tva viděla, nebo 17-letá. Takže zajistili ty podmínky, vlastně dali ten support, ten, který jsme my neznali, tak to samozřejmě pochopitelně bylo jako super v tomhle ale byly tam určitý zase podmínky, které třeba mě se už nelíbily a uh, proti kterým jsem jako protestovala, nechtěla jsem je. A něco se mi podařilo, uh, jako, nebo něco se nám podařilo prostě tak obhájit, něco ne. No. A co to bylo třeba, co se ti, co se ti nelíbilo, co tam bylo? Vím, že jsem jednou vystupovala, jednou v životě jsem vystupovala na playback um, oh. hned krátce nějak jako po té soutěži, tak to jsou třeba takové jako spíš pro mě uh, věci, které pro mě mají nějakou jako hodnotu zpívat živě. A tohle jsem prostě měla v té smlouvě napsané, takže jsem jednou vystoupila v nějakém takovém pořadu. Připadala jsem si naprosto strašně, ale jako dobrý, zvládla jsem to nějak. Tak to pominulo, pak jsme tam měli právě ty podmínky typu tři desky v nějakém určitém rozmezí, tak jsem si říkala, no tak to budu jak, jako fabrika nebo továrna, nebo kdo jsem, jako, jo, že k tomu jsem neměla šanci si dojít takhle rychle, tak to jsme potom vlastně zjemnili ty pravidla, protože jsem prostě řekla i Nikimu i ostatním, že mě do toho nikdo prostě nedonutí, i kdyby mě, já nevím, čím vším vyhrožoval, že ty desky vydám, ale ať mi dají ten čas, ať mi dají ty lidi, který já budu chtít a ne ty, který oni mi dají nebo oni mi chtějí dát. Takže tam různých takovýchhle jako dialogů a um, Věci, které jsme jako v, v, nějak uhlídali, no, nebo uhlídali, prostě překonali, nebo nevím, zvládli. A šli jsme nějakou tou naší cestou potom. Proč potom bych chtěli, aby si zpívala na playback? nedává smysl přece, ne? Že v televizích se tehdy hodně zpívalo na playback. Yeah. A tak to jako bylo standardní. A samozřejmě, když člověk zpívá na playback, tak uh, já jsem to pochopila až potom. Já jsem tím, že nechci zpívat na playback, nechtěla dělat nějakou revoltu, já, to prostě jenom není přirozený zpívat na playback, takže když už mám být teda zpěvačka, tak uh, chci zpívat. Hmm. A uh, každý to má jinak, což naprosto respektuju, ale uh, já jsem si tady ty uh, pravidla svoje vlastně chtěla uhájit, ať už v těch... Uh, vystoupeních televizních, jako třeba byli Slavíci nebo, já nevím, různý jiný takovýhle jako pořady. A oni, pro ně je to samozřejmě nákladnější, když to není na playback a teda, teda vyžaduje to nějakou snahu. Nebyli třeba tehdy tolik zvyklí uh, míchat ty koncerty jako do, do, televizí a což je do dneška je prostě je těžký smíchat prostě živák rovnou do nějaké televize, aby to nějak vyznělo, aby, hmm. jako, aby to bylo na úrovni té nahrávky z toho Alba, že to jako je složitý, ale takže tak no. A díky té pozici vlastně jsem si tohle to všechno mohla dovolit, že jsem si mohla říct, ano, vy o mě máte jako velký zájem tím, že mám takovou popularitu díky té soutěži a to mi vlastně dali tu pozici a tu sílu k tomu říct, tak já bych to chtěla ale takhle, Aha. pokud tam mám vystoupit, což bylo úplně jako geniální, to já si jako nevím představit, vlastně lepší začátek v tomhle. Na tom možná byla trošku tvoje výhoda, že ty jsi vlastně byla první výherce, no. první talentové soutěže v České republice. Mm. A já třeba nevím, kdo vyhrál druhou, třetí, čtvrtou a další superstar. Mm. Já už si ty lidi nepamatuju. Ale tebe si uh, pamatují všichni, že? No já nevím, jestli jako, nevím, jestli budu jmenovat vítěze, ale vím, že uh, byl třeba Petr Bende, který prošel uh, soutěží, který taky jako skvělý muzikant, kytarista, písničkář. Uh, pak třeba... A jsem mu říkala malý Bendík, takový um, <laughs> s vzrůstem ten menší, menší kluk, ale úžasný, uh, jak uměl zpívat, nebo jak přirozeně uměl zpívat. Nebo Ben Kristoval se jmenuje, uh -huh, uh -huh. tak uh, to je třeba taky hrozně sympatický kluk, jako, nebo má takový, uh, jakože úplně jiná samozřejmě hudba, to já nehodnotím, nebo to, to ale mám taky z něho prostě ten pocit, že jde tou svojí cestou. No? Uh -huh. Hele, vy když jste zpívali na těch živých koncertech, ty finálové večery, do jaké míry jste si mohli sami vybrat písničku, kterou chcete zpívat? To nikdy nebylo řečeno, vím, že jsme se nad tím doma zamýšleli. Bylo vám to no, určeno? Jsme nebo to, jako? Potom v těch finálních kolech to nám vybírala ta porota. Ta porota, mám pocit, že se takhle jako shodli na tom asi s tou produkcí, nebo nevím. A v tom vlastně ta soutěž byla nepředvídatelná, protože. Uh, nikdo nikdy nevěděl, co bude zpívat a, a jasně. hlavně jako když se potom trefili do žánru, který vám není blízký, to bylo jako katastrofa, ale to bylo samozřejmě součástí té show, takzvané, že někoho vystavili, vystavili nějaký no, takovýhle výzvy. Hmm. No ale taky se párkrát trefili, takže. No a taky ne, ale tak to teďka já si pamatuju, že jsem tam ten porodce řekl tomu soutěžícímu, hmm. jo jako dobrý, dobrý, ale špatný výběr písničky. To bylo na začátku. To bylo na asi, začátku. No, to ja. asi v těch prvních kolech Tam jsme uh, vždycky buď měli něco zadaného, že to byl buď nějaký společný úkol, nebo jsme měli zpívat ve více lidech najednou, nebo jsme si mohli zaspívat svoji nějakou píseň, nebo nějakou vybranou píseň námi. Hmm. Ale to už jako nepamatuju si, na ten, jak to bylo po sobě, ale vím, že to byla taková kombinace, ale v těch finálních kolech to bylo už. Uh, vybraný tou porotou, až potom v úplném finále jsme mohli, myslím, zvolit snad jenom jednu píseň, kterou jsme si chtěli zaspívat. Tam se zpívali asi tři, ne? Snad dokonce nebo několik. Ano. No ale tohle to, uh, vlastně je trošku neférové vůči těm lidem, že jo? protože to znamená, že oni ti mohli v těch posledních kolech dát písničku, na kterou se nebyla stavěna, která byla třeba mimo tvůj rozsah, nebo která ti neseděla prostě jenom lidsky. A pochopitelně, že ten výsledek je potom horší, že jo? když ti dají písničku, která ti nesedí, než písnička, která ti vyhovuje. To ano, ale rozsah jsme mohli řešit s těmi muzikantama, kteří tam byli tak ty nám vždycky tu píseň připravili v tom našem rozsahu. Ano ale spíš jde o to, že třeba neseděla ta píseň, no, ale ty lidi, mám pocit, že to publikum to jako chápalo v té době, že to bylo jasný, že některé věci opravdu nesedějí, ono se to potom třeba i řeklo, nebo prostě ty poroci to na to poukázali, že tohle to teda není asi úplně tvoje. A v Hodnotilo se i to, jak se člověk vypořádá s takovouhle situací, kdyby, nevím, jo, asi chtěli ty lidi třeba i připravit na něco, nebo tak tomu trošku věřím, že by je mohli připravit i na, na to, že třeba nebudou dělat svoji hudbu, nebo jenom to, co se jim líbí, ale že třeba budou pracovat někde v divadle, budou zpívat, nebo budou mm. nějaký muzikál, nebo budou mít něco naspívat, tak aby byli prostě tady na to připravení. ale... To je moje ideální představa o tom, jak by to mohlo být opět. No, a víš, přemýšlím do jaké míry to vlastně byla soutěž a do jaké míry to byla show, jestli hmm. skutečně tak v tvém případě ano, ale obecně, jestli v těchto soutěžích vyhrává ten, kdo prostě je nejlepší zpěvák, a nebo vyhrává ten, kdo dělá nejlepší show, víš? To vůbec ne neumím jako posoudit, protože třeba v tom mém případě vím, že v v tom finále nebo v těch finálových kolech byla třeba Monika Bagá, Bagárova. Jinak, pardon, jsem blbec, to bylo jiný kolo, ale byli tam třeba jako Sámer, Isa a tak. To jsou lidi, kteří mi přijde, že prostě jako uměli zpívat třeba v mnohem mnohem líp než já jako v některý ty písně, že to taky za, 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 záleželo na tom, jaký druh té písně dostali, protože něco někdo zaspíval líp, protože mu to víc přesně sedlo, nebo to byl víc jako jeho hlas, nebo tak. Takže to je hrozně těžké, to je jako hodnotit hudbu celkově, jako vůbec ty, ty různý žánry a tak. Tak to je složitý, tak hodnotit barvy, která je hezčí. Ne? Dostala si nabídku někdy, že by si šla dělat do poroty nějaké talentové soutěže? Dlouho jsme byli za aroganty, kteří nic nechtějí dělat. Ráda lidem přeju, jako takovým třeba i provokativním způsobem. Je něco, co Stardance a Superstar měli společné? Kdyby Aneta věděla to, co ví teď, šla by do Superstar znovu? Co by kdyby? No. Kde je ten začátek, než se ta písnička začne rodit? I ty jednotlivé tóny pro mě nesou jako už ten text. Když tě napadne melodie, tak jdeš ke klavíru, zahraješ si na klavír nebo. Si to taky zaspíváš do telefonu. I jako dítě jsem si nahrávala ten jako diktafon. Fakt, že diktafon. Má Aneta nějakou zkušenost s rozšířeným stavem vědomí?